Ahoj, dneska jedeme za člověkem, který je podle serveru manipulatori.cz v prokremelských službách. Tento člověk je také podle některých velkým extrémistou a mimo jiné, málo se to ví, vyučoval na vysoké škole a pro své názory byl z té školy vyhozen. Dnešním hostem je Pavel Cimbál. Pavle, já tě znám vlastně hlavně z těch sociálních sítí, kde se často vídáme, potkáme se někde v nějakých komentářích, zejména třeba na Twitteru, tam jsi jako v úzovkách nebo hrdina pro určitou půlku. To není půlka, ona to bude tak pětina slabá, ale... Myslíš, že to je slabá pětina? No, možná uživatelů Twitteru, ale kdybychom to brali jako občanů České republiky, tak ono, spousta jich na Twitteru není a spousta jich možná s tvýma názorama souhlasí. Ale kam mířím? Já jsem si říkala, musím si o tobě ještě něco vygooglit, protože prostě nejde jako čerpat jenom takhle z toho, co vím z Twitteru nebo z Facebooku. A jako byl na mě strašná spousta úplně šílených hlášek, jo. Tak tady tu jednu, to jsem si musela jako vytisknout, jo. Pavel Cimbál ve službách kremelské propagandy. Manipulatoři.cz, jako naprosto vážně, zcela vážně takhle zcela o tobě vážně, někdo. Zcela vážně. No. A tehle článek vyšel krátce potom, co jsem skončil po čtvrtstoletí na ČVUT se svým oblíbeným předmětem. No, a to k tomu se chci taky dostat. Počkej, takže tebe totiž vyhodili z ČVUT? Ne, oni to udělali daleko fikaněji. Oni vlastně pro dobrotu na žebrotu mě odměnili za mou iniciativu tím, že mi zarazili předmět. Mm-hmm. A ta iniciativa spočívala v čem? Že jsem připravil dva krásné nové předměty, na které už se schylovalo mnoho let, poněvadž ten vývoj tak rychle dopředu, že už se to nestihlo v jednom předmětu, jenom semestru odpřednášet. Mm-hmm. Tak jsem si řekl, byla tady korunová přestávka, tak to udělám konečně pořádně. Mm-hmm. Vypracoval jsem materiály, osnovy, mám pátku přednášek. Mm-hmm. A s tím jsem šel za vedením katedry, jestli to chtějí. Mě řekli, ano, samozřejmě, to je skvělý. Už jenom grému děkana měl odsouhlasit, že ty dva nové předměty budou tedy posvěceny. Tam taky všechno v pořádku, než jen řekl, ale to přednáší Cimbál. Mm-hmm. A začal. A to začalo problémy proč? Protože ty jsi se někde vyjadřoval asi veřejně. No, to nechápu, protože to je od počátku můj předmět, ještě z dob doktorandských. Mm-hmm. A vždycky to byl moje dílo, moje dítko, dělám to až čtvrtstoletí a najednou vadí cymbál. Po té době tam jsem takovou dobu na ty fakultě, ale než kdokoliv z těch, co mě tam vlastně kádrují nebo lustrují. Mm-hmm. No, ale bohužel už mi někdo udělal takovéhle renomé. A byli to manipulátoři. Tam nejvíce odkazů na tom grémiu údajně, to mám z druhé ruky, poněvadž oni mi oficiálně dali vůbec vědět vlastně důvody do toho rozhodnutí. Mm-hmm. To bylo pouze, že se hlasováním rozhodlo ten předmět neakreditovat nebo neumožnit jeho vypsání. Mm-hmm. Ale pak mám z druhé ruky informace, že hlavní jakoby příčina byla článek na manipulátorech, medailonek dezinformátora Pavla Cimbála. Mm-hmm. Přitom při pozorném čtení jde zjistit, že ty dezinformace vlastně nejsou dezinformace, ani z takového, co mi pan Semper podsouvá, netvrdím. Mm-hmm. Tak můj známý Alexander Vojtas udělal debatní klub, teda chtěl udělat na to konto nějakou polemiku mezi mnou, panem Cemperem a panem Kadlecem, což je druhý autor toho druhého článku. Oba svorně i hned odmítli jakoukoliv debatu nad tím, co se psali. Tak si říkám, mám dát trestní oznámení, nebo jak to vlastně po to řešit. Někdo tady vlastně vyrobí pomlouvačný pamflet, já si to nechávám líbit. I z důsledky v pracovně právní rovině. Studenti nemají předmět, katedra ho nemám na více, já nepřednáším svým celoživotním koníčkem, kdo z toho vlastně má užitek? Cemper. Takže ty si to nakonec dal, podal si žalobu na ně? No, já na to nemám čas ani chuť, ani žaludek a říkám si, že se jim to vrátí nějak samo, ale štve mě to. To je jasný. To znamená, ale ty, která se živí časy ještě jako něčím jiným? Mám nějaké vedlejšáky, dělám třeba divadlo, krom techniky, že jsem víceméně širokospektrálně vytížen. Jinak moje největší hobby je všechno od křemíku výš, to znamená od transistoru až k procesoru, to je moje parketa, opravu elektroniku, reverzu, dělám různé takovéhle věci. No, kamarád jeden říká, že jsi genius přes počítače. Kdo to je? to nemůžete říct. Ne, děkuji. Je to můj soused. Hmm. Nevím, jestli chce, aby ho tady zmiňoval, aby pak z toho byly nějaký problémy, že třeba by pak se s náma nešel na pivu nebo tak něco. A co ty s tím stejně? Já ti to pak řeknu. No, takže ty jsi se jako ohradil a oni to s tebou řešit nechtěli, jo, ten článek. Já jsem pak si domluvil setkání s děkanem, kde jsem se s ním o tom bavil. Zjistil jsem, že on je stejně jako já taky spektrista, to znamená stejná líheň Assemblerových fanoušků, takže musí rozumět, co to pro člověka znamená, co je to pro něho za srdcovou záležitost.
ale i tak mi řekl, že prostě se to odhlasovalo, on s tím nic neudělá, tak jsem se ohradil, to jsem říkal, tak nový předmět jste mi neschválili, sice z divných důvodů, ale budiš na to máte teda právo, i nezdůvodňovat to máte právo, ale tak tady vypíšte ten původní, ne? Ten schválený už je. No, pane Cimbál, to by taky nešlo. Říkám, proč pro Boha? No, že jsou tady někteří lidé na katedře, kteří by potom odešli. Že jakoby vyhrožovali, že buď to tam bude Cimbál, nebo oni. Což mi přijde naprosto nekolegiální, neakademický. Když se podíváte na etický kodex, tak tam je napsáno, že základem vztahu jsou vztahy kolegiální a tolerance k jiným názorům nic takového dávno neplatí. To znamená, ty jsi tam už předtím chvilku ten předmět přednášel nějaký? Čtvrt století. Aha. To není jen tak chvilka. To jsem vyrobil ještě jako doktorant, protože mě štvala úroveň, jakou se ten assembler podává. Já jsem zde mocen vycvičený na daleko lepší kvalitu kódu a daleko víc muziky z toho počítače dostat. To se tam nedělalo, tak jsem si řekl, že prostě vyrobím nový předmět pro studenty. Ten měl úspěch, tak pak se jako už výběrový volitelný přednášel, vždycky měl své skalní fanoušky. A jak se to jmenovalo, ten předmět? Strojově orientované jazyky, ale za mě to je assembler, prostě jsou ty jedničky nuly na procesoru, to nejkrásnější, kde se to kouzlo vytváří, nějaké vyšší jazyky, to už je nic, to je taková polívka ze sáčku. Takže po těch letech, co jsi tam byl, tak najednou prostě přišel zákaz. Najednou jsem už nevhodný. Přitom vlastně to přednášení je taková dobročinnost za ty peníze. Za semestr dostanu za přednášky a cvičení třeba, já nevím, 12 tisíc. Přitom to zabere jeden den v týdnu po dobu půl roku. Takže to je pro dobu to naše brzy. A tady ten článek, co tady jako furt mám, tady vždímám v ruce, ten Pavel Cimbál ve službách kremelské propagandy, to je něco strašného. Je strašné, nedá se ani dočíst. To se nedá prostě přece ničím jako omluvit, to muselo na základě něčeho vzniknout, co jsi napsal, že tohle... Vzniklo to tak, že ještě než se to grémium konalo, tak je to vidět z toho článku na konci, tam je vložený screenshot mail, který šel z katedry od Veroniky Dvořákové, která je naše PR oddělení. Z našeho PR oddělení manipulátorům, kde škola informuje manipulátory, že Pavel Cimbál tam už nepůsobí, přitom to grémium začalo až potom. Takže oni hlasovali o něčem, co předtím rozhodli, já tomu nerozumím. Nebo takže, časová smyčka. Takže oni pak už jako šli napsat těm manipulátorům. To bylo najisto a už bylo vlastně rozhodnuto, že já tam nebudu. Takže soudružka, jakže jsi to říkal to jméno? Veronika Dvořáková se jmenuje. Soudružka Dvořáková i hned informovala manipulátory, že teda... Informovala dokonce v předstihu, ještě než mě vlastně popravili. Jakože už tady není, nebojte se, tak, už se to můžete... A tohle vytvořili jako pojistku, kdybych já se stavil na zadní, tak aby byl už druhý článek, aby se řekl, no Cimbál, a tady už má zase něco. Tak furt dělá problémy ten člověk. Ale na základě čeho, ještě mi zajímá, na základě čeho oni jako tě určili, že jsi ve službách pro kremelský, nebo kremelský nevím, propagandy, já jsem co jsi napsal? V životě s někým z Kremlu nic neměl, ani z Ruska, ani jsem neměl kopějku, ani rubl. Já vůbec nevím, proč bych měl být pro ruský, ale jsem podle nich tak. Dobře, tak je to zřejmě, jako nesouhlasíš asi s něčím, co oni jako uznávají. Ono to, ta nálepka pro ruský funguje univerzálně, aktuálně prostě je to taková vlna, kterou mohou nálepkovat, koho chtějí, a jestli to projde, tak to tak dělají. Takový faktický podklad to nemá vůbec. Krom teda tady toho článku, setkáváš se s nějakou agresí, taky ještě další třeba na sociálních sítích, která tě, třeba na kterou se opravdu už pozastavuješ a říkáš si, kam až tohle může zajít? Naštěstí zatím pouze ve verbální nebo psané rovině. Ale všechno to už je za hranicí trestního oznámení. Kdybych cokoliv z toho vzal a šel s tím na policii, tak minimálně pro pomluvu nebo výhrušku by ty lidi prostě měli problém. Ale já to dělat nebudu, já takový nejsem. Já jsem ta stánce svobody slova absolutní, ale i takovýhle hnůj s prominutím prostě mají právo napsat, ale já pak mám právo co myslet, co se o nich myslím. Dobře, ale tady už je, dobře, nebudem brát, dejme tomu, v té škole to finanční újma není, ale je to újma víceméně na tvým méně, že jo, na tvý profesi. Je to mezi těm studentům, oni se na to těšili, to je předmět, který nejrádi. A byli tam třeba nějaký studenti, kteří se za tebe postavili? Bokem. To řeknou někde u piva nebo do soukromých zpráv, my ti vlastně fandíme, držíme palce, ale prostě už je taková zhruba. A oni se bojí, co by se stalo, kdyby se ti zastali? Co by se jim mohlo stát? No, byli by další na řadě. Že by jako i vyhodili z toho studia třeba? Oni už většinou jsou třeba dostudovaní, já jsem to učil tak dlouho, že už ty studenty mám prostě mnoho let nazad různé známé kontakty. No ale i tak se bojí, protože jsou vlastně někde v práci a já prostě už jsem onálepkovaný, takže jsem persona non grata. No a můžeš se jako dál jako nějakým způsobem teda živit, uživí se? Zatím nějaké finance mám, nemusím chodit se pást ani žebrat,
takže zatím to nějak neřeším, ale je to samozřejmě pokus o ekonomickou likvidaci člověka. No, no, právě, to si myslím, jako. To si budeme povídat. A to jsou, a to právě potom, už není přece, jako, že by si se s někým chtěl no. někoho žalovat, protože ty si neměl pravdu, protože ty jsi si tady vymyslel něco, ale to už je... Opravdu tady už jde o to živobytí, že jo? Prostě při přežití. Já jsem na ně asi moc hodný, protože kdybych to udělal, tak to musím nutně vyhrát. Když si to někdo přečte, tak samozřejmě názor si udělá okamžitě. Ale to není jenom tohleto, třeba se mi stalo, že mi bylo odřeknuto divadelní představení, co jsem se podepsal na podobné věci. To znamená, že tady se teďka hodně mluví o panu docentu Ševčíkovi, ano. kterého chtějí vyhodit. Já teď se přiznám přesně nevím, jak to dopadlo, jestli už to dopadlo nebo. Já myslím, že má dobrou pozici, že se zabejčil natolik, že jim došlo, že to asi nepůjde. Uh-huh. A už se objevují zprávy, že asi ta celá kampaň je trošku předpísknutá. Tady třeba redaktor Českého rozhlasu zjistil, že vlastně to, co říká Ševčík, se z těch videí, hlavně toho videa od KTV Live, dá sekundu po sekundě zmapovat, že vlastně říká úplnou pravdu, přišel tam od spoda s Michalem Semínem a šel těžko oděncům říkat, kde je velitel zásahu a k tomu ho zavolají. Je to tam prostě vidět, takže média celou tu kampaň postavili na vodě, existuje jasně průkazný video a pan ministr Rakušan si dovolí říct na CNN Prima, že to je dezinformační manipulativní video. Pro boha, v čem dezinformuje? Já teda musím říct, že mě donutila kamarádka, ale teď fakt taky nekecám, že jsem tam šla taky. A to ne, že bych tam nechtěla jít, protože s tím nesouhlasím, ale protože jsem původně prostě měla jiný plány. Ale jinak samozřejmě já tu demonstraci podporuji, já to takhle ještě asi otevřeně můžu říct, uvidíme, co se stane. Ale potkala jsem tam opravdu pana Ševčíka a opravdu byl úplně bokem, ale doslova bokem. A tím, jak tam bylo strašně moc lidí, i když teda média říkají, že tam bylo pár tisíc lidí, tak tam bylo určitě přes 100 tisíc lidí, už jenom z toho důvodu, že opravdu nahoře tam jezdili sanitky a vytahovali lidi, kteří se prostě na sebe mačkali, já jsem byla u toho. A byl právě před tou melou těsně, byl namáčknutý i ten pan Ševčík, o tom se asi neví, o tom se moc neříkalo. A já ho tam viděla, procházela jsem kolem něj a protože jsem viděla davy lidí, kteří se s ním chtěli fotit, tak já jsem si teda výjimečně s ním fotku neudělala, protože jsem viděla, že jako už toho má asi tak, jenom aby se dostal vůbec z té mely pryč a ven někam. Protože tam opravdu vznikla taková trošku už davová psychóza, protože opravdu se tam málem ušlapali lidi. Tak bylo já nevím, to husté, jak by se to, ty jsi tam teda taky byl? Já jsem byl taky nahoře, v horní části, byl jsem vlastně od pódia a nalevo z pozice řečníka, takže tak nějaký vstup tak do metra, do metra taky, na mustek. No, tak to jsem někde tam to bylo opravdu na decimetry. No. Tam se totiž přimotali ještě nějaký turisti, asi 10 turistů s kuframa, kterých se potřebovali dostat, chtěli se protlačit z hotelu někam a vznikla tam ta situace, že tam musela přijet sanitka a vytáhnout někoho, kdo tam pak ve finále opravdu skolaboval a to se dělo i na obou stranách, po levý i po pravý straně od toho pódia. Takže tolik demonstrace, kdy média tvrdí, že tam bylo pár desítek, nebo pár tisíc lidí tam. Přitom vtipný bylo potom, když byla ta demonstrace, zase u té katedry vlastně za vyhození toho pana docenta Ševčíka, tak tam zase bylo údajně, nebo ty jsi tam byl? Tam jsem byl a vlastně. To bylo tak trapného něco. No. Tam třetina účastníků byli novináři a přenosové štáby s kamerami, studentů byly dvě třetiny a to ještě studentů, co vůbec netušili vlastně, jak argumentovat, proč tam jsou na volnou otázku, měli odpověď pouze, že pan Ševčík je špatný, že by tam být neměl. Jsem se ptal, proč. Takže je to nepřijatelné, abych chodil na demonstraci a jsem říkal, a to přeci může. A to, co mu připisují, že chtěl ukrást vlajku nebo strhnout z muzea, to se nestalo, teď je to podložený. No dobře, ale tak má tady nějaké hříchy z minula, prostě, že na katedře má ty a ty věci. Já říkám, OK, to já nevím, do toho nevidím. A v tom případě, proč teďka, proč se to neřešili předtím? No a tohle byla poslední kapka, říkám, poslední kapka, ale proč, když to vlastně nic neudělal? Jak může být poslední kapka něco, co je vlastně chválihodného, pomoct zraněnému člověku? Na to mi řekl pan student, dostal jste mě. No, to se stává, že oni se nakonec skoro omluví, ale to už se nikde... Už šli pak pozdě, ale nemáme důkazy. Demonstrovat tam šel. Pavle, teda, jak jsme si už říkali, ty jsi byl na té demonstraci, která teda byla na náměstí Winstona Churchilla. Bylo to teda před školou, kde je teda pan děkan Ševčík působí a ty jsi si tam všiml takový zajímavý věci, že tam bylo spousta médií. No, spousta je slabé slovo, to byla asi akce, kde byla největší koncentrace novináře na demonstranta. Málem to bylo jednak jedný, ale myslím si, že nakonec studenti převážili. Potkal jsem nějaké slečny, jak se vrací zpátky a říkali, podpořili jsme, tak co?
byly, asi tam byly nějaké tlaky, aby tam ti studenti přišli, i když se jim to nehodilo. No, byly tam projevy naprosto obsahově nedoladěné, nesouvisející, nenavazující. Vůbec nebylo jasné, proč teda vlastně by najednou pan děkan měl končit, když tam je takovou dobu, a proč by vlastně měla být ta poslední kapka něco, co je chválihodného, co je občansky z příkladného, bychom měli chválit za to, jak se zachoval. A jak si vysvětluješ to, že teda, jak říkáš, tady bylo strašně velká koncentrace médií, a já, když jsme byli právě na té velké demonstraci, na té protivládní, na Václaváku, tak já jsem tam viděla českou televizi, jednu kameru, jednoho reportéra, natočili zhruba 3minutový záznam, tam prostě jako na ten DAF, to bylo namířený, ta kamera, natočili, zbalili a odešli. Jako opravdu to bylo všechno, celý, všichni to tam pozorovali, a já to mám taky natočený, ty to máš zase vyfocený tady, takže to můžeme porovnat, ty média. Jako, jak se to vysvětluje, že tady měli pomalu přenosový vozy, nebo ne pomalu, tam je měli doslova? No, kdyby 3 minuty, oni pak z toho ještě 2/3 času věnují těm demonstrantům pod muzeem, takže tam jsou vyloženě jenom pár záběrů a jinak vůbec nic. Když to u té ekonomky, to je náměstí vlastně před domem odborových svazů bývalým, kde byla původně Pražská šibenice a pranýř, tak tam chtěli upranířovat pana děkana. Se domluvili všichni, byl tam pan Moláček a samé takovéhle hvězdy, veřejnoprávní i exveřejnoprávní. A oni, když zjistili, že tam jsou i podporovatelé pana děkana, tak se do nich pustili. Chtěli z nich vytáhnout nějaké kontroverzní vyjádření, aby na tom pak utancovali, aby mohli ukazovat, tihle lidé tam řekli toto, koukněte se, jak jsou odsouzení hodní. Hodně nechutné, tak jsem si řekl, tak když vy takhle, tak já taky se zařídím. Tak jsem si dal záležet a fotil jsem tam nikoli demonstrující studenty, ale právě ty novináře. To si udělal výborně. Jo, mimochodem uvidíte na Facebooku u Pavla Cimbála je fotka, vlastně taková reportáž tady z té akce proti panu Ševčíkovi, kde teda, jak si řekl, byla nejvyšší koncentrace novinářů v poměru na demonstranta. Pomalu teda to bylo jeden novinář na jednoho demonstranta. No, ano, skoro. Tam potom ještě došlo k nějaký potyčce, jestli jsi u toho byl. Myslím si, že to bylo s fotografem pro Praha In. Byl to Vít Hasan? Jo, ano, je to možný. A někdo se tam do něj strašně pustil, obalený v ukrajinský vlajce. Nevíš, co tam... Toho člověka nevím, jak se jmenuje, ale vídávám ho často. A tam byl obzvlášť aktivní, v podstatě mluvil místo studentů. Nevím, jaké k tomu má vlastně oprávnění. A pokud jde o Vítka Hasana, tak já myslím, že on je takový chudák otloukánek, kdekoliv se objeví, a ho mám v podstatě rád. Takže myslím si, že to už takhle daleko zacházet nemá. No, ale oni ho tam dost jako vulgárně uráželi, úplně bezdůvodně, pokud tam koluje nějaký video. Musím podívat, já jsem ho bohužel neviděl. Takže nebojí se, že prostě ta agrese, která probíhá, protože já si všímám, samozřejmě na tom Twitteru jsem taky tam občas schytávám úplně jako neskutečný jako věc, co si ani v nejhorší fantazii neumíš jako představit, tak ti tam lidi píšou. Píšou strašný věci. A to by taky, tak nebojí se, že to přeroste jako do toho reálu? Že? Nesmíme to dopustit, co k tomu říct jiný. Ale jak to chceš jako zařídit? Ale já si říkám, že my snad máme už nějaký jako úřad pro nějakou internetovou ochranu proti šikaně a podobně, policie se tím zabývá, ale já kdykoliv takhle označím policie, nebo nikdo si to absolutně nevšímá. Jako. No, policie má nově na Twitteru napsáno, že označování policie není na roveň trestnímu oznámení, čím vlastně říkají, nedělejte to, a když něco máte, tak to nahlašte standardně. Ale to já nechci dělat, já jsem prostě takový demokrat a pluralista, že si myslím, že i tyhle ty projevy mají nárok na existenci, a v podstatě, ačkoliv jsou za hranicí práva, tak mě to nic nedělá, jsem splachovací v tomhle, ale je to opravdu už dost přes čáru. No, některý teda jsou, to je i můj názor. No, tak v co ty teďka doufáš? Ty jsi takový jako... nechci říct aktivista, no vlastně oni nám říkají aktivisti, ale no, my jsme jenom naštvaný. No, nevím, co jsem v podstatě. Mě to trošku taky jako kolikrát uráží, když mi někdo řekne, že jsem aktivistka. No, protože já jsem jenom naštvaná. Já se třeba pídím po nějakých informacích, nesouhlasím třeba úplně s něčím, co prostě tvrdí, nebo co dělá naše vláda s nějakýma jejich krokama, to máš asi podobně. Ano, takovou teorii, že kdo něco dělá, věnuje se tomu, tak se k němu ty věci začnou sami přibližovat, ano, a sami ho dál v tom posouvají. Když někdo prostě opravuje veterány, tak za chvilku jich má plnou zahradu. A když jsem spravoval počítače 8-bitový, tak dneska jich mám skoro 100. A když dělám prostě to, že se snažím korigovat mediální informace, tak mi lidi píšou, kde co viděli, kde co mají za poznatek, a tím to vzniká samo. Vlastně už jsem dneska takový informační boční kanál, nebo jak bych to nazval. Jo, takhle podobně teda mám to někdy taky, a někdy
ať se na mě někdo může zlobit, nebo ne, někdy to ignoruju, protože jako taky jsem jenom člověk a už za prvý kolikrát se nechci vystavovat znova těm útokům tady těch šílenců anonymních, většinou jsou to anonymní profily, že jo. To jenom my dva blázni, tam máme svoje pravý jméno, že jo. Takže kolikrát to ignoruju, ale jak říkáš, ty informace se potom člověku dostávají sami. No a co třeba takhle, když sleduješ ty média, co se týká, řekněme teda toho rusko-ukrajinského sporu, toho konfliktu, co ti přišlo jako největší faul těch médií, kdy prostě vyloženě tam jako přestřelili, lhali dokonce, že jo, máme různý. Tak nebo to, že to je faul jako z hlediska úsměvnosti, to byl asi duch Kyjeva, kde bylo od počátku jasné, že to je pohádka, ještě podložená tím záběrem počítačové hry. A nebo jestli to je pokus o nějakou politickou kampaň, což byla akce v Buče, kde se dodneska vlastně nevyřešilo, co se tam stalo, kdo ty lidi zastřelil, z jaké doby to pochází, kdo vlastně má za co odpovědnost. Nicméně mírovou smlouvu to zhatilo, že vlastně veškerý mrtví od počátku dubna mohou děkovat kampani Buča, že ta smlouva nebyla tehdy odepsána. Mm-hmm. Tak v té Buči já jsem měla za to, že se už teda ukázalo, že to teda byly Rusové, že tam přišlo s tím, já nevím, New York Times nebo tak někdo tenkrát s nějakou... To byly záběry ze satelitu a ukázalo se, že to jsou mrtví po ostřelování ulic, jenomže v tu dobu drželi to město Rusové a nebudou si ostřelovat vlastní ulice. Tak tam jsou díky věci. Prostě přijde mi, že tam je spousta věcí nedořešených, nezodpovězených, ale média měla jasno druhý den. Mě teda jediný, co mě, já se fakt do tohohle netroufám pouštět. Nevím, ale co mě jediný zarazilo, že s tím přišel s tím videem z těch kamer New York Times. Jako to není jiný oficiální zdroj. A přišel s tím pozdě, ale trvalo dlouho, než vlastně Maxar, tuším, to je ten satelit, co to snímal, uvolnil tyto záběry. A pak jsou tam záběry třeba, jak jsou mrtví postřílení lidé u radnice Buče a kolem nich jsou rozházené krabice s pomocí. Oni se šli prostě pro tu humanitární pomoc, pro ty denní dávky. Mm-hmm. Někdo je zastřelil, to asi nebyly Rusové, když si šli pro jejich potraviny. Mm-hmm. Proč by to dělali? Prostě je tam spousta otázek a odpovědi média nedávají, hlavně, že vědí, jak to přesně bylo. Mm-hmm. No ale tím, že ty teda takhle se třeba píš po těch informacích, neznamená, že jsi jako pro ruskej, se to může já jsem pro pravdu, ať je jaká chce, ale pro boha, ať se o ní mluví, ať se o tom debatuje, ať média neříkají, že na základě nějakých destilovaných informací z třetí ruky jsou oni jediný zdroj pravdy. To tak nikdy nebylo. A proč říkají třeba, že jsi, teda, že jsi fašista, že chceš, že zabíjíš vlastně Ukrajince, že máš krev na rukou i ty? Já myslím, že jsem právě antifašista, protože když se podíváš na ty strany konfliktu, tak tam nějaký vazby na druhou světovou válku lze najít velice snadno. A já prostě nechci, abychom tady bezvýhradně podporovali jednu stranu, se kterou nemáme vůbec ani žádný vojenský smlouvy, nic podobného. Proč nemůžeme být objektivně neutrální, když jsme v této pozici? No, tak to by mě taky zajímalo. No. Ač prostě fakt netroufám si absolutně hodnotit některé ty věci. Já jsem vždycky řechtám, když prostě už na začátku, když třeba projížděl ten tank, teď nevím, jestli to bylo v Kyjevě nebo kde, tak a on prostě převálcoval to auto s tím důchodcem, s tím pánem, jestli si vzpomínáš. Ano. Tak tam se ukázalo teda, tak hned samozřejmě první zprávy. Ruský tank prostě převálcoval pána v autě, jo, teď prostě záběr na tu ulici, jak on tam vyjel zběsile, prostě bezdůvodně do toho auta vyjel, jako. No a ono se ukázalo, že to byl Ukrajinec, že to byl ukrajinský tank, že to byl prostě některý z těch vojáků, který, když řeknu chudák, prostě neuměl to ani ovládat, neuměl to řídit. Ale do té doby najednou to bylo spekulací, to bylo informací o tom, že to byl Rus, jo. Za další, a to se fakt jako jich nechci, připomínám znova, upozorňuji, nezastávám, jo. Jsem pro veškerou humanitární pomoc, jakoukoliv pomoc prostě Ukrajincům a tak dále. Takže já bych chtěla upozornit, že teda ještě jednou, nejsem nějak proruská, v Rusku jsem nikdy nebyla, v životě jsem nebyla tady ani na ruském velvyslanectví, na ruské ambasádě v Praze, ani nikde jinde prostě, ale co nechápu, jak prostě můžou média tvrdit, když spadla třeba ta bomba na Polsko, okamžitě prostě do konfliktu a už prostě vybízeli k tomu, aby jsme se zapojili na to prostě okamžitě Česká republika na to celkově a začali bombardovat Rusko nebo Moskvu a tak dále. No a ono se potom ukázalo, že to bylo ukrajinský. To je úplně jiná. A ono těch bomb a těch střel, které dopadly na civilisty a byly ukrajinský, je mnohem víc, jo? Ano. A
to se prostě nesmí psát. Spousta zásahů byla i činnost protivzdušné obrany, která vlastně tu raketu sestřelí, ale ona pak vybuchne někde jinde, než měla. Hmm. Místo na vojenském objektu, tak někde v civilní části. Takže to je prostě válka. No. A to už se asi nedozvíme. A řešit to nesmíme, protože jsme okamžitě prohlášeni za proruský šváby a podobně. Řešit to smíme, ale s následky, co pak budou následovat. Svoboda projevu to je, ale ne po projevu. A co jsi říkal teďka na tu kauzu s tím Bulířem? Nechutný. Matouš Bulíř, dobrovolník, který šel teda bránit Ukrajinu. No, jestli říkala pravdu, nevím, ale minimálně říkala svůj názor a asi na tom místě se to tak jevilo. Hmm. Ale pro boha to někoho budem za jeho názor takhle hnusně linčovat a vlastně fyzicky likvidovat. Hmm. Teď likvidace vlastní jednotkou je jedna z nejodpornějších věcí, co může člověka, co je někde v boji, potkat. On šel pak ještě na velvyslanectví Ukrajiny, tam na ukrajinské velvyslanectví České republiky, co je v Kyjevě, tam odmítli pomoc. Tak vlastně na vlastní triko udělal zpátky do republiky, tak teprve se začal léčit. Vždyť je to strašný. Takže on prostě počítal s tím, že se mu může něco stát, že tam může být zraněný. Ne, že prostě byl ve své jednotce a řekl, jak to vidí, a někdo tady z Čech vlastně té jednotce vysvětlil, že se ho mají zbavit. No, já si myslím takhle, že on počítal s tím, že se mu tam může něco stát na té frontě, nebo prostě že na frontě v boji, ale ne, že ho zmlátí. Ale ne, že od vlastní. Rádi, že? Kolegové. Co si myslíš? Já jsem viděl taky spoustu lidí na zase sociálních sítích i politiků, který se vlastně, dá se říct, toho radovali, že ho tam takhle zbyli. Myslíš, že jim to projde, že tohle jako v pohodě? Oni si myslí, že jo, protože oni můžou všechno, oni jsou liberálně demokratičtí, tohle je jejich režim a ať kopou do koho chtějí, pokud to je ten správný, do koho se kopat může, tak jim to zřejmě zatím bude procházet. Nicméně zaregistroval jsem, že právník Radek Suchý, což byl obhájce tehdy Ivanky Kohoutové, se toho ujal a myslím si, že materiálu bude mít docela dost a že u soudu to nemůže prohrát. Takže si myslíš, že to u soudu vyhraje, že je tam velká šance? To, co říkal pan Zdechovský, to si poslanec nemůže dovolit. No tak uvidíme, no, tak budeme asi Matoušovi držet palce, přestože já se přiznám, že jsem ho neznala do té doby. Já jsem ho fakt jako neevidovala. Vybavila jsem si dokonce, že možná jsem ho někde potkala v diskuzi a poslala jsem ho někam, a to bude tak půl roku zpátky. Že prostě mi byl nesympatický, doslova. Jo, že mě se vůbec jako ty názory jeho nějak nelíbily. Přitom ale já jsem považovaná za dezolátku, dezinformátorku a podobně. A na Primě psali, že on je hrdina dezinformátorů a dezolátů nebo čeho všeho. Já ho neznala prostě. Tak já nevím. Tak a to jsem jako si myslela, že jsem v té lepší skupině. No. Vlastně vůbec nebyl nějak z našich kruhů, takzvaně dezolátských. Když jede na Ukrajinu podporovat Ukrajinu a bojovat tam přímo za ně, to znamená, že názorově někde úplně jinde. Ale pro boha jí říká svůj pohled na věc. Takhle to nikdo nemůže likvidovat fyzicky. No, to si myslím taky. Tak ještě mám poslední otázku. Jak by to podle tebe mělo vypadat, aby ta česká společnost přestala být takhle strašně rozdělená, protože teďka je ten stav opravdu jako, řekla bych, úplně šílený. Tak co by se mělo změnit, aby jsme se přestali takhle hádat, nebo aby jsme schytávali neustále nějaký jako útoky agresivní a tak, aby jsme se normálně mezi sebou zase všichni Češi spolu víceméně mohli bavit a mohli jít na pivo a neřešili, kdo koho volil a kdo má jaký názor. Já myslím, že základem dobrých vztahů je rovnost, aby tady nebyl nějaký názor preferovaný a nějaký kriminalizovaný, aby tady nebyla cenzura, aby se šlo o těch věcech normálně bavit, aby tady byla svobodná debata. A pak možná někomu dojde, že ty názory, které slyší, které jsou nyní umlčovány, nejsou úplně od věci, že tam vlastně je zrnko pravdy a zase se bude normálně debatovat a mluvit a hledat nějaké optimální řešení. Já čekám, až se tady poměry uvolní, pak třeba se zase vrátím na vysokou školu přednášet ke svému oblíbenému předmětu a budu dělat něco úplně jiného, než dělám teď. Nicméně pokud to tak nebude, tak mám i plán B, to znamená další boj proti tomuto zřízení, které evidentně už demokratické moc není. A o plánech B zatím nebudu říkat nic. Ty nechceš zveřejnit. Nebudu zveřejňovat. Dobře. A ještě teda se tě zeptám na závěr, chci zdůraznit. Seš pro kremelský? Kreml se mi líbí z hlediska architektury. Je to krásné místo, já jsem v Rusku nikdy nebyl a doufám, že se tam někdy ještě podívám, protože teďka to není možné. Seš rasista? Rasista, já myslím, že lidé mají různé rasy, podobně jako každý živočišný druh, a že je potřeba si to připouštět. A na druhou stranu si myslím, že každý má mít stejná práva i povinnosti. Jseš xenofob?
jestli se bojím něčeho cizího, ne. Já se něčeho bojím až tehdy, když to znám, to znamená, že to nemůže být cizí. Vadí ti Ukrajinci všichni? Vůbec ne, tam je spousta solidních lidí a já vlastně lituji, protože to není jejich válka. To je válka za jiné zájmy, kde oni jsou v epicentru a nevědí jak. Tak já myslím, že máme všechno. Tak já ti děkuju. Snad mě nezavřou, taky děkuju.